Kouřící miminko, pojďte se trochu odvázat, co čekáte? Za chvíli zase budete do práce a do školy. A nic nečekejte, to je ta šance, teď! Kouřící miminko! Kouřící miminko, jste na našlo okýnko, tam si dalo džem a tonik. Pilo ho brčkem celou noc a vypilo ho váženou, nikdo ani neví kolem. Tohle kouřící miminko, bylo mateřský znamínko, co nešlo ani k ženem umít. Přesto to stále zkoušelo, jsem nic a pořád prčelo. Poprosil o spolupráci. Jste to na česle mezi hře, kde já budu ten týpek, který už chce odsaď odejít a budu vám vzdělovat, to jsem já, musím jít. Ale vy, protože vám půjde o to, abych se dobře bavil, mě budete odpovídat. Pokřikem, který mě bude přesvědčovat o tom, abych tady zůstal. A ten pokřik zní, je to takový český pokřik, nebo možná britský, to je jedno, nebo celosvětový, a ten pokřik zní, musíš být. Pokud to chcete udělat, tak to přichází právě teď a já začnu. Já vám to říkám. To jsem já, musím jít. Musíš být. To jsem já, musím být. Musíš být, musíš být. To jsem já, musím mít. Musíš být, musíš být. To jsem já, musím mít. Co to říci miminko, a našlo další okýnko, tam si dalo mýko sen. A poslouchalo Britispa, a lidi chodili do práce.